Co jsi měla dneska k snídani? Kafe a kafe. Co si obvykle tak dáváš kavárnu? Víno. Jaká je tvoje oblíbená káva? Normální preso s mlíkem, bez cukru hlavně teda. Ráda maluješ? Jo, ale špatně. Ráda kreslí. To trošku líp už. Co máš za rozdělenou práci? Jednu divadelní hru dopisu, ještě jednu inscenaci budu dělat a ještě pohádku filmovou. O čem bude ta nová hra? Bude o bulváru a o sériovém vrahovi, který vraždí redaktory bulváru. Proč jsi začala psát? Já jsem totiž chtěla být herečka a jednou nám dala paní učitelka dopsat na dramaťáku povídku a mě to strašně bavilo, tak jsem už nechtěla být pak herečka, ale spisovatelka a začala jsem chodit na tvůrčí psaní. Co považuji za svůj největší úspěch? To, jak znám lidi, že mám kolem sebe strašně úžasný a inteligentní lidi, no. Jako třeba Kuba Stejskal. Kde se vidíš za 10 let? To už budu mít tak 3 český lvy, budu mít jachtu na Mácháči. Jaká je tvoje nejoblíbenější kavárna? Mám ráda Sedmý nebe, Krásný ztráty, Řetězovou, potom ty ryby různý. No. Jaký si myslíš, že je taktiky žen v palení muže v kavárně? To nevím, jaký jsou taktiky, já to většinou dělám všechno špatně. Já mám takovej divný reflex, že balím barmany, ale podvědomně. A už dvakrát jsem řekla nějakým barmanům, že mají hezký tričko. Čím tě zaujal muž v kavárně, čím tě zbalil? To nejde, jako aby mě nějak zbalil, to by se mi musel líbit. A kdyby se mi líbil, tak by mě ani nemusel balit možná. A tady jaká situace by tam proběhla? Chci vyvat nějaký hrozně chytrý řeči. S čím se představíš na kavárnách? Budeme tam mít představení Zelda manželka spisovatele, což je naše jako autorská věc, nikde jste to ještě nemohli vidět. To představení o manželce Fitzgeralda, toho spisovatele amerického. 20. let a party. Co ještě napsal ten spisovatel? Napsal Gatsbyho, že jo, Něžná je noc, spoustu povídek napsal, ale právě i ta Zelda psala. O to jde, že ona vlastně byla jako taky šikovná a hlavně chtěla se prosadit, jenomže on byl ten jako lepší, no, a úspěšnější. A o tom je vlastně ta inscenace. Kdy a kde se na vás můžeme těšit? 8. října budeme hrát právě v Krásných ztrátách. Jak se jmenuje váš divadelní soubor? Se jmenujeme Chrchel a vlastně jsme se pojmenovali podle jakoby té urážky, odrážky toho politika, jak nazval takhle Kaplického knihovnu. A my jsme tím jako chtěli říct za prvý, jako, že podporujeme moderní umění a za druhý, že jako nezáleží na tom, jak ty věci nazveme, ale že záleží na tom obsahu. No. Kdo vystoupí v rámci představení? Je tam jediný muž, Jan Krejčí, a potom 3 Zeldy, protože ona byla schizofrenička, tak jsme to ještě potrhli tím, že jako jí hraje víc hereček najednou. Takže Adéla Hrdličková, Andrea Litvanová a Jana Štíplová. A jako zpěvačka je tam Věra Švarcová, moc šikovná. Hudbu dělal velmi úspěšný a talentovaný 8Kid, neboli Ondra Mikula. Co by si doporučila navštívit na kavárnách naživo? Určitě bych chtěla navštívit všechny divadla, které jsou ve středy. Těším se na stand-up, na underground comedy a určitě na autorský čtení. Zajdu. O čem si myslíš, že je festival kavárny naživo? No asi především o tom, aby se ty lidi jako setkávali i při jiný příležitosti než při opíjení se a aby zároveň měli nějaký umělecký zážitek. No. Chtěla bys pozdravit někoho do televize? Všechny pejsky, mám hrozně ráda pejsky. Nevadí, každopádně. A potřeboval bychom pozvánku na kavárny naživo. Kdo bude chytrý, tak navštíví všechno. A kdo bude ještě nejchytřejší, tak navštíví všechno, včetně Zeldy.